Ahojte, vítejte u dnešního videa. Dneska stareme vodu Blitz a nejsem tu sám. Čau. Takže jdeme na to. Jestli jste neviděli můj minulý video, tak se na ně podívejte a pošlu vám od mého kamaráda kanál do popisku. Můžete mu dát odběr, že jo? Jo. Tak jdeme na to. Jestli to pořád ještě načítá. Taky. Čekám na hráče. No ale já ještě to ani. Čekáme na tebe. Čekáte jenom na mě. Asi jo, jenom na mě. Nevím, proč se to seká. Já vám to vystřihnu. A nebo prostě já vám řeknu, až se to načte. Tak lidi, můžem. No. Já jsem zabil jednoho člověka. Mně se to načetlo až po dlouhé době. Já tě vidím jako hvězdičku, tě mám. Taky mě máš jako hvězdičku? Jo, někde na mapce musí být hvězda. Já jdu ti pomoct. Jsem já. Ne, nebudu, já ti jdu pomoct. Přeji po něm. Máme je. Já ti mám jako oranžový. Ale prošla přímo skrz. Pěkně. Já slyším malou životu. Nebo já tě ochráním, jo. Tam je jeden tank. Já ho vidím, neboj. Zkus jenom střelit se dálky. Odrazila se. Sakra. Nezničí tě, nezničí. Trefa do černého. Poškodili jsme jejich pancíř. Jedu na něj, prostě. Střela neprorazila. Tu co otočím. Sotva jsme ho škrábli. Kámo, jak to můžeš přežít? Dobrá, Vozidlo zničeno. tady máme poslední. Ještě jeden takový. Čeho? A dorazíme je. Oh, yes. Najděte další cíl. Dobrá, tady. Jak jsou dva ty nepřátelské tanky vedle sebe? Jo. Máme je. Dobré, 23. Oj, co to je za tank? Au. Takový zásah a je po nich. Pomoc. Pořádný zásah. Trefa do černého. Dobré. Stažen. Skvělý zásah. Au. Nešla skrz pancíř. Odrazila se. No. Tahle prošla přímo skrz. No, hej. Dostali to. Počkej, pomoc. Já se nemůžu hýbat. Dobré. Chtěli jsme je. Podat. Yes, pěkně jsme to dali. Tak. Jasné. Máme ještě 2 bitvy. Já si koupím možná lepší tank od Němců. Maskování za pohybu, to se hodí. Já se ho koupím na tank. Vypadá dobře. To je ten, který teď, to je jiný. Vypadá dobře? To je on. Já zase nehraju. Oh no, počkej, už se připojuju. Já to asi potřebuji vždycky vypnout a zapnout. Mám nový tank, takže už, že by? Ty nehraješ, ale.
Dívej. Ty jsi dal něco? Jo, ty jsi dal, že budeš hrát sám? Co? Jo, dal. Já zas. Jo, aha, jsem to hrál. Ne, já jsem se díval tak, jak jsem hrál. Jo, aha, jsem si říkal kam. Že hraješ, fuj. Teď musím aktualizovat. Ne, to nepotřebuješ. Ne. Taky jsem dal, dobré. To je ten nový tank, který mám. Dobré. Jsem vedle tebe, čau. Napravo jsem. Jedeme! Jo, hej, dívej, jak je rychle. Co? Jo. Slyšel? A kde to píšeš, to? Je tady. Co? Jsem nechce. Kámo, udělej střely do nich. Tam bude hodně. Pomoc já chcipnu, ale jako, já chcipnu hned pomoc. Nemůžu, mám vyřečený pás. Ne, nemůžu. To mi nepomůže. Pomoc, prosím. Prosím. Třeba to postečka. Nemě pít. Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. No tenhle. Ten červený, který to dělal. No já se schovám, dobrý. Jo. Máme je. Jo, střel jsem ho dojsel. Zasažen. Čau. Tahle prošla přímo skrz. No. Že po mě nebudeš střelat, ne? Dobré. Máme je. No, tak to tě zabije, no. Neboj, počkej. Průraz. Ne. Tomu jak můžeme ještě pořád čít. Skvělý zásah. Pěkně. A, vyhrali. Yes. Dobré. Kámo, jsem nečekal. Jako poslední bitva teď. Takže já se ještě něco vlepším. Takže se vylepšuješ? Ten tank? Okay. Děj, ty můžeš jít do tohohle, dát si Evropu, koupit si lepší tank třeba. Chceš? Koupíš, budeš ho mít silnější. Koupíš si třeba lepší pancíř a ten ti pomůže třeba, já nevím. Je to silnější tank, ty připraven. Já jsem taky připraven, dobré, můžeme hrát. A hrozně silný, že? Tak, jak chcete dalšímu díly s mým kamarádem, tak dejte kolik lajků? 50. To je hodně, to nedá. 5 lajků aspoň. Jo, 5 lajků a na dalším videu, pokud to chcete, 50 lajků. Představil to. Tak. Dobrá, já na něj z dálky. Je dobrý, že ten tank? Je lepší?
Taky polský. Dobré. Urazila se. Au. Jo. Nebo ne, že tě nepobujou jen tak, jakože ti to neubere jen tak životy. A naše bylo... Ne, nový tank, tak ti dává. Ne, schovej se, já ho zabiju. Střelj na něj ze zadu. Jo, já to jdu zabít. Střelo. Pěkně. Tady je ještě jeden tank. Máme poškozený pás. No a. Mám poškozený pás. Nepřátelský tank zneškodněn. Jeden pás nefunguje. A já ještě nemám ani to opravené, nebo co to je. Poškodili jsme jejich pancíř. Tam. Jeden. Pojď. Jo. Je po nich. Tady je poslední. 2 ještě. Dobré. Au. Proč mi utíká? Ještě jeden takový zásah a dorazíme je. Dobré, on střelí, jo. Dobré. Takže tady asi ukončíme video. Jestli se vám tohle video líbilo, tak prostě dejte 5 lajků a bude další video. Takže prozatím, cos. Čau.